Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne. Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Milí hadonoši, já vás zdravím a stejně jako u ostatních i u vás začnu šenšu věštbou, kterou mám tady v telefonu. Nechám si pro vás věštit číslo, vychází 219. Život může být magický. Jo, český výraz pro tohle slovo, nevím. Vidím to jako... Vidím to jako před sebou. Půl měsíc, prostě půl měsíc. Půl měsíc jako háček na rybaření. Jemný vánek jako linka. Pozvedni síť z mlh přikrývajících vodu. Jednoduše můžeš vidět krásu mořských plodů. Požehnání jsou ti, kteří vidí krásu věcí. Skoro vše, co děláte. I malé věci a malé úkoly a zvláště ty mohou být uměním. Trénujte sami sebe vidět a být částí, součástí toho. Život se tak stane krásným a smysluplným. A těžkosti a těžké části se snáze vyřeší. Krása je podstatnou částí přírody. No, zajímavou věžbu máte. Tak si to tu napíšeme. Život je magický. Takže by to chtělo otevřít oči. Život je magický a vzpomeňte si, co jsem říkal o fantazii u této karty. Možná by to chtělo i nějaké přáníčko. Tak a stejně jako u ostatních vytáhnu vám kartu svatého grálu, kterou vám přečtu a dovyložím. Bors. Pěstní zápas. Přátelský pěstní zápas. Ne násilný. Slunce stojí vysoko na obloze. Na suché zemi za dindradinou celou se hledač setkává s Borsem, jedním ze tří úspěšných rytířů grálu. Bors vyzval hledače k přátelskému pěstnímu zápasu, aby mu pomohl odhodit poslední zbytky pozemských omezení, které ho držely zpátky. Vidíme dva muže zápasící mocně, ale nikoli agresivně. Bors je třetím z trojice úspěšných rytířů grálu. Často je označován za obyčejného muže a je jediným z rytířů, který je ženatý. Jeho pouta k vnějšímu světu ho často přivádějí do složitých situací. Poté, co se vydal hledat grál, přijíždí k hradu, kterému vládnou ženy, jež po něm žádají, aby spal s jednou nebo se všemi z nich. Když se tomu Bors vzpírá se slovy, že je ženatý a oddaný svatému úkolu, ženy mu hrozí, že se vrhnou z věže. Bors se však nedá zvyklat a několik žen skočí dolů a přitom zmizí v plamenech, čímž vychází najevo, že to byli démoni. Borsova oddanost hledání zůstává spolehlivá a nemění se. Nakonec, když Percival, Galahad a Dindran jsou buď mrtví, nebo se nacházejí ve světě grálu, se jediný Bors vrací na dvůr krále Artuše na Camelotu, aby mu vyprávěl poslední kapitolu příběhu grálu. Chce se mi ještě tady pozastavit a dodat, že je to vlastně hezký potvrzení partnerské lásky, jo? Pokud někdo má třeba pochybnost o partnerovi. Zůstává poté věrným rytířem kulatého stolu a když přežije strašnou závěrečnou bitvu u Camlanu, umírá podle pověsti během křížové výpravy ve svaté zemi.
To by znamenalo, že by byl několik set let star, což je zajímavé ve světle souvislostí týkajících se templářských rytířů, zúčastňujících se křížových výprav a mysteriem grálu. V souboru symbolů a obrazů tarotu grálu nabízí tato karta hledači řádnou a zemitou lekci v podobě pěstního zápasu, kde mu připomíná jeho velice smrtelné tělo. Takže pozor na zdraví. Co je pro tebe zdrojem síly? Zemitý a realistický přístup i k těm nejvyšším mystériím hledání je někdy na nejvýš důležitý. Borsova tolerance, oddanost a celkově radostná povaha z něj činí vítaného společníka na cestě. Přítomnost této karty ve výkladu znamená příznivý aspekt vzhledem k otázce, kterou lze nahlížet jasně a přímo. Nejsou přípustné žádné stíny, které by zde zatemněly význam. A myšlenky oddanosti a přátelství jsou důležité pro ty, kdo se s odhodláním vydali na svou pouť. Nevinnost, nadšení, vřelost, svoboda, jasnost, cíle. No a mám dojem, jako kdybych to neposlouchal od té doby, co jsem říkal, pozor na to své zdraví. A přijde mi to ještě zajímavé z jednoho důvodu. Já jsem se o něm rozpovídal jak u pany, tak u štíra, protože já jsem včera přestal natáčet v půlce věštby pro pany. A u nich jsem ale vytáhl, stejně jako u štíru, kartu Melchizedeka. A říkal jsem, že na dnešní ráno jsem se probudil úplně zmlácený. A přijde mi, že to přesně popisuje tahle karta. Jako kdyby u vás byl ten příběh toho mého zmlácení v uvozovkách dovyprávěný. A já jsem říkal, že to není náhoda, ten fyzický pocit, který mám, i to, že jsem měl včera přestat vykládat v půlce výkladu a dnes se k tomu vrátit. A není to náhoda? Jsou to nějaké fyzické procesy spojené s tou duchovní prací i s tím, co vás čeká. A je možné, že vás během ledna přepadne jakoby takováhle, nechci říct slabost, nechci říct nemoc, ale nějaký duchovní proces, ve kterém máte uskutečnit nějaké své přání ve smyslu uvědomit si ho, zrealizovat ho, jakoby chodím jako manifestačně, nějakým způsobem ho zrealizovat, i kdyby jenom ve své představě. Chodíme, že to máte udělat. Život je magický, to je určitý pohled, který se vám může otevřít také po nemoci. Jo, také po tom pěstním souboji, kdy vlastně z vás pomyslně ten bors schodí, vymlátí z vás vlastně ty staré struktury, staré způsoby myšlení, to, co vám už neslouží k vašemu vývoji. Říkám pěstní souboje, já jsem to skutečně u pany popisoval jako záležitost, jako kdyby celou noc u mý postele někdo stál s baseballovou pálkou. Já jsem měl dojem, když jsem se probudil, že mám snad rozlámaný kotníky, kolena, ruce, dlaně, jako takový fyzický jako bolesti. Jo? Takže tak. Takže mě zmydlil bors, vás možná zmydlí taky. Přijde mi, že tam ještě byla důležitá informace u té dindradině celé, i když jen tak okrajově. Dindran vlastně umírá, když pomáhá tím, že dává svou krev nemocné dívce. Něco zlého se stane, ona prostě umře. Tak mi to chodí taky zmínit, jo? Že tady okrajově ten příběh je prostě vypíchnutý. Možná opatrně s tím, když byste chtěli pomáhat. A asi byste měli být zdraví, asi byste měli být obezřetní a počítat se všemi možnostmi, nejenom s těmi pozitivními. Tak, tak. No a my se uvidíme v únoru, doufejme, podle téhle věšty. Hodně štěstí přeju.